Tak nazdar, chlapci. Tak už jsem se vybral zase na rybačku. Teďkom jsem na Pstruhovce. Jsem šel na Pstruhy, ale je moc kalená voda. Tak jsem začal chytat tlouště. A docela to jde, no. Ale už jsem šel proti proudu. Teď se už vrátím za proudem. Už mě se moc nechce nahoru. Já chtěl jdu pomalu dolů. Asi nějaký kavčo. A pak půjdu trošku níž, ne? Je tady pecka. Je tady moc pěkná příroda. Že jsem tady vůbec nebyl. Je to pro mě jako nová řeka. A tady to mám rád, ne? Je to tady skvěle. Taková divoká příroda. Vypadá to moc hezky, ne? Tak nic, snad neuvidím tady nějakého medvěda, ty vole. Tak nic. Pěkný kluk. No hezky. Ty vole. Ten to sežral. A to mu ukážu. Asi nespadne. Jo. Ten je pak. Okay.
je tam zase další. Mozky. Ale vy jste blázni, tak. Hezky. Pošleš pryč. Hezky. A jdeš domů. Tak.